Dovolujeme si vám nabídnout výjimečnou nemovitost, která jistě naplní všechna vaše očekávání. V malebné obci Ronov, který je částí obce Ořechov, v okrese Žďár nad Sázavou, se nachází luxusní rezidence. Za plně automatizovanou branou je dvůr se zastřešenými parkovacími místy, se vstupem do rezidenčního křídla, ve kterém se nachází dvou garáž a tři plně vybavené apartmány. Každý z apartmánů nabízí vlastní kuchyňskou linku i koupelnu se sprchovým koutem a toaletou. Za vstupními dveřmi do hlavní části rezidence je prostorné zádveří s chodbou se vstupy na samostatnou toaletu, do technické místnosti a koupelny s velkým sprchovým koutem. Dominantou sídla je otevřená vzdušná obývací část s volným průhledem do krovu, kuchyňským koutem a stylovými krbovými kamny. V přízemí domu najdeme i samostatný pokoj s vlastní koupelnou se sprchovým koutem a toaletou. Po dřevěném schodišti vyjdeme na galerii, která nabízí dvě podkrovní zrcadlově stejné ložnice. V součástí prodeje i kupní ceny je veškeré zařízení domu. O teplo celé usedlosti se stará inteligentní podlahový vytápěcí systém s čidly a monitoringem teploty. Dům je napojen na obecní vodovodní řád a odpady jsou svedeny do vlastní čističky odpadních vod. Na relaxační zahradě vás upoutá krásné jezírko a celoroční zahradní posezení s tvrzenými skly, krbem a prostornou nadstandardně vybavenou kuchyňskou linku. Maximální relaxaci najdete ve vyhřívaném krytém bazénu se slanou vodou a protiproudem. Tato zóna je dále vybavena suchou saunou, sprchou, ratanovým posezením, kuchyňkou, dvěmi klimatizačními jednotkami a tepelným čerpadlem voda-vzduch pro ohřev vody v bazénu. Na biozahrádce se zvýšenými záhonky si můžete pěstovat vlastní zeleninu, bylinky a najdeme zde i úrodné maliniště. Spodní část pozemku je nyní využívána k chovu domácích zvířat, dále se zde nachází i hospodářská stavení, patrový zahradní domek a v těsné blízkosti stodola na lukrativní pozemku. Všechny pozemky jsou zavlažovány automatickým zavlažovacím systémem z vlastního vrtu. Součástí prodeje jsou v obci Ronov i dvě parcely o výměře 815 a 820 m2, které lze využít i jako celek. Dále je zde možnost přenechání nájemní smlouvy na dobu neurčitou za velmi výhodných podmínek od obce Ořechov na parcelu o výměře 6361 m2. Na pozemku stojí mobilní hospodářské stavby, které jsou součástí prodeje. Pozemek má vlastní zdroj vody a je napojený na elektřinu pomocí fotovoltaik. Malebná obec leží v blízkosti Velkého Meziříčí, kde naleznete veškerou občanskou vybavenost. Přímo v Ořichově je obchod, školka a výborné vlakové spojení do Brna i do Žďáru nad Sázavou. Toto kouzelné místo vám svojí polohou umožní v každém ročním období snad všechny volnočasové i sportovní aktivity, a to v samé blízkosti vaší rezidence.